Romane, poprosím tě o hodnocení zápasu tady v Katovicích, jak jsi ho viděl ty nejprve? Tak určitě bych pochválil kluky za přístup. Myslím si, že něco jsme si včera trénovali, nacvičovali, to docela splnili kluci. Jediné, co nás dneska zabíjelo, je koncovka. Myslím si, že první poločas jsme skvěle skončili 4-0, 5-0. Nikdo by se nedivil. Dobrý, vstoupíme, něco si k tomu řekneme, pozbudíme se, dáme rychlý góly a místo toho, aby jsme to zase dohrávali v klidu, tak si necháme dát ze 4 centrů za celý zápas gól a ještě se to zdramatizuje. Pak tam zase máme šance. Je to hrozná škoda, ale myslím si, že tohle to vychází z tréninku. Někdy si prostě v tom zakončení, nebudu říkat, že si z toho děláme srandu, ale myslíme si, že to není chyba, když nepromění šanci. Když to třeba v té obraně je to vždycky vidět, ale dneska prostě to musí být lepší. Jasný. Ty jsi to v podstatě zmínil, v první poli jsme umírali na proměňování šancí. Bylo tam něco, co ty kluci měli udělat víc důrazněji, nebo jak by vlastně měli v tom zakončení se počínat? Tak říkám, ta výstava byla v pořádku a v té šanci prostě se jenom trošku sklidnit. Ale říkám, začíná to v tréninku. Nebudu říkat, že na tom nepracujeme prostě, takže mě jako útočníka to velice mrzí. V té druhé poli, když jsme dali dvě akce, v podstatě jsme mohli mít zápas pod kontrolou, i jsme ho 10 minut měli, a v podstatě přišla náhodná situace těch domácích. Jak na ní, protože to vypadalo už od půlky, že se to tam veze v podstatě. Tak určitě necháme jednoduše přenést soupeře hřiště, když hrajeme v tím brancovém systému, tak je to nebezpečný, zase nezabráníme jednoduchýmu centru a pak v tom vápně, na to se musím podívat, tam jakoby to taky samozřejmě musíme vyřešit líp, ale říkám, do té situace se vůbec nemáme dostat. Pořád je pro nás jako byl hostejný, že nám někdo od centru je do vápna a to by se dít absolutně nemělo. Mm-hmm. Na druhou stranu to prostě mělo takový ten pohárový průběh. Buď je to prostě jasný, anebo je to vyrovnaný a je to jedno, jaký je to soupeř. Takže jak takhle to vnímá ten zápas? No tak zase pojďme dát kredit domácím, jako nezabalili to prostě, jak říkáš ty, dobrý pohárový utkání. Ale já bych si představoval, že z takovýhle zápasu pojedeme v pohodě a v klidu. Dobře, hele, děkuji za hodnocení, budeme se těšit dál, co nás čeká teď v sobotu Kroměříž, takže jenom ještě, co by si zmínil k ní? Kroměříž, tak určitě se na to přichystáme, už od zítřka na ní bude myslet a chceme 3 body. Výborně, Romane, budeme držet palce, diváky samozřejmě zveme na sobotu a těšíme se na další zápasy a na více gólů. Děkujeme.